Poslyš, Tome, mám pro tebe jeden takovej delikátní job. Nevím o nikom jiným, kdo by to dokázal líp než ty. Jsi dobrý řidič, máš praxi s taxíkem a tak. No prostě zítra budou jezdit ty nejlepší bouráky závody tady na městském okruhu a já si vsadil na chlapíka, který byl dodnes favoritem. Trochu jsem mu pomáhal s kariérou. Mám rád rychlý kola a říkal jsem si, že by se mi ta investice do něj mohla vrátit. Rozumíš? A pak mi tady Ralf začne vykládat, že přijel taky nějaký chlápek z Evropy a má káru, se kterou určitě vyhraje. Ralf sice rozumí autům, na to je fakt dobrý. Ale jinak je to úplný idiot. To mi nemohl říct dřív, než jsem si vsadil na vítěze. Ale i tak, krucinál, tohle jsou přece americký závody. Co tady má co dělat nějaký chlápek, bůh ví odkud. No tak jsme tady s konciliérem přemýšleli, co uděláme, protože hodně našich kluků si vsadilo podle mě. A určitě by se jim nelíbilo, kdyby přišli o své peníze. No a řekni, jak bych potom vypadal? Jako starý osel, tak Tome. A to si přece nemůžu dovolit. Tak jsme tady s konciliérem teda přemýšleli, co s tím. Aby se mu stala nějaká nehoda, to nejde, to by nebylo fair play. Neměl bych pak vůbec radost z výhry. Ralf mi ale říkal, že zná chlapíka, co hlídá garáže na okruhu. Dnes v noci teda pojedeš na okruh a odvezeš auto toho Evropana k mechanikovi, který se tady v těch mašinkách vyzná. On se tomu jeho autu podívá na zoubek a možná vylepší i to naše. Až to zmákne, odvezeš to auto zase zpátky. Důležitý je, aby to auto stálo na svém místě, než to někdo zmerčí. Jde nabourat nebo se nechat chytit polnama. Jasný? Ano, pane. Když to zvládneš, dostaneš samozřejmě podíl z výhry. No a teď už běž. Ralf ti řekne co a jak. Tak tě zdravím u dalšího dílu, který vypadá podstatně docela dost jednoduše. Prostě normálně skočit do káry a odjet z bodu A do bodu B a z bodu B do bodu A. Jo, až na to, že já se tady odsaď nemůžu dostat. Tak kudy odsaď ven? Já se nedostanu ani odsaď ven, jako. Co to je? Doprava nebo doleva? Doleva to nejde, tak doprava. Jo. Takže za Ralfem, jo. Aspoň myslím teda. Tak co je? Nazdárek, Ralfe. Prý máš pro mě nějaký informace ohledně dnešní akce. Jasně, Tommy. Je potřeba zajet na městský závodní okruh a vypůjčit si tam to fáro. Pracuje tam můj kamoš Bobby. Zajedeš tam zadem a po cestě je ve vrátice. Řekni Bobby mu, že tě posílá Ralf a Bobby tě už k tomu autu zavede. Je to s ním domluvený. A pak? Musíš ho odvízt do servisu mýho kámoše Lukase Bertoneho. Je to v Newarku pod Giulianiho mostem. On se na to mrkne a malinko to poladí. Pak to už jen vrátí zpátky. To by mělo jít snadno. Ale musíš to celý zvládnout do čtvrt na dvě ráno. Nesmí na něm být ani škrábanec a snaž se vyhnout poldům. No, nesměj tě chytit. No a čím dneska pojedu? No. Čím pojedu dneska. Já jsem to od něj chytil. Tak pojď, předveď mi to, ukaž mi to, dej mi káru a jedem. Jo, měl bych tady jednu novinku. Není velký problém ho šlohnout.
Podívej, stačí tady takhle strčit nějaký drátek a trochu s tím zakroutit a až budeš vevnitř, musíš tam spojit takový dva drátky. Jo, jo, no to by neměl být problém. Díky, Rolfe. Hezky tomu bouráku prožeň perka, Tome. Ty jsi úplně blbej a vypadni. To snad není ani možný. Tak nic, nastupujem a jedem. To nemůže být nic těžkýho. Tak. Jsem tady málem nabral to schodiště. Najdi Bobbyho. OK. Věřím, že nejezdí moc policajtu a že ho můžu aspoň trošku valit, abych to stihnul. Čas mě docela tlačí. Takhle večer bych tady být moc nemuselo. Tady levá. Tady jsem začínal. Už si to vybavuju. Tady doprava. Tyhle to nedám časově. Tyhle, já nevím vůbec kam mám jet. Tady doleva. Jo. Tak je fajn, že se bavíte nad mým řidičským uměním. Dokonce jsem se bavil se strakatým ceckem, co streamuje na Twitchi, že nikdo na české scéně nejezdí auta. Jakože by vysloveně jezdil nějaký. Oj, ne. Kdyby se jezdili třeba Infort Speedy, nebo já nevím, Dirt Rally. Ty krása se tady zasek, jeď ty vole. Že tohle to nikdo za první nenahrává, což se asi já ani moc nedivím, že kdo by asi na to koukal, ale že to nikdo ani nestreamuje. Což je velmi zvláštní. Že? Jako hodně se kouká na Valorant. Ty vole, co děláš? To je kreten. Ne, že jsem to auto nezničil. Já se potřebuji dostat na ten okruh, že? Tyhle to auto nejede. Nic, poučení pro příště, že nemám objíždět auta zleva. U křižovatky. No a absolutně vůbec jako ani nevíme, kdo tohle to streamuje, nebo kdo tohle to hraje. Takovýhle content se ani moc nedělá. A už jsem tady. Teďka začne teprve ta správná sranda. To mám ještě vylíst jako ven, jo. Dělej, pojď to vyřídit. Nemám moc času. Prej večír, pane. Vy budete asi kámoš od Ralfa. Jo, to asi budu. Tak tam zajedeme vaším autem. Počkejte, já zvednu závoru. No, tak otevírej tu závoru, ale. Ty vole, kam jdeš? Já se s tím autem nehnu. A mě nevidím, jak otevírá tu závoru. Vjeďte dovnitř a zajďte ke garáži. Už teď začínám mít pocit, že to trošku nestíhám časově. S rozbitým světlem auto moc nejede. A to ještě vlastně ten sporták nesmím škrábnout. No. Nejsem si úplně jistý. A když si vezmu takovou dálku, jako, co pojedu. Moc pěkný. Moc pěkný. Tak kam jet, ty?
Joudo. Jo, tady někde. Tady asi někde. Jo. Pospíšte si. No ty vole, ještě mě hoň. Ještě jsem nezačal ani. Otevři tu garáž, ne? Tak si pospíš teďka ty, frajere. Dělej, makej na ty ruce. No. Tak to je ono. Jo, pane. Buďte na něj sakra opatrnej. No, dobrý. Nesmí na něm být ani škrábnutí. A Poldu se vyhejbejte jako čert kříži. Takovýhle auto by jim bylo určitě náramně nápadný. To je mi jasný. Asi tak za půl hodiny sem přijde druhý hlídač, takže do té doby byste měl být zpátky, pane. A dávejte si pozor, to auto jede jako čert. Možná je to nejrychlejší auto na země kouli. Mám na to půl hodiny. Jasně, Bobby. Nejrychlejší na země kouli. Tak to bych to měl za půl hodiny stihnout. No, tak když je nejrychlejší na země kouli, tak jsem zpátky za 10 minut. Dělej, vole. Proč tam do toho nechceš nalíst? Šup. Startuj. A jedem. Tak ukaž nejrychlejší auto na země kouli. Jo, šupej to tam. Jedem. Furt plnej. Co se do něj vejde? Tyhle, tady už tady nic nevidím skoro. Já nic nevidím. Vy to nesvítí to auto. Ou, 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 ou. Mám takový pocit, že jsem ho lehce škrábnul. No, ale dobrý, tak mi se neskončila. A moc to teda nebrzdí. Do driftu to neskoro hned. Tak, jedeme, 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 jedeme. Celá to nadskakuje. Já vůbec nevím hlavně kam mám jet. Hlavně kudy mám jet. Kdybych to tady vzal doprava. Doleva. Já ani nevím, kudy to mám vzít. Máme doprava na konci. Tady, mě doprava to vezmu. Teď já vím, že snad jako ono záleží i na té cestě, kterou zvolím. Takže když to vemu špatnou cestou, tak tam nestihnu v tom čase dojet, že? Tady doleva, tady můžu jít doleva. A tady je to moc úzký. Tady to nejde. Ou! Oh! Sloup! Zeď! Auto! Tak tady hned doleva. Ou! Tyhle to nedám! To nestihnu! No, tady přes most. Tohle si stihnu, tak to bude jen tak o... No ty ve, to si děláte srandu, ne? S tím mostem. Hej, jak tohle mám jako stihnout? Co se zbláznili? No, spust ten most dolů a fofrem jako. No, protože to až tam je pod tím mostem, že jo? Takže prdala. To znamená, na tyhle křižovatce doleva, jako fakt to bude o koule úplně. Buď to tam nedojedu, anebo to bude jen tak. Aj! Ne, ty vole. Ještě rovně. Tak křižovatce doleva. To znamená tady doleva. Tady. Skoro nedejchám, jako. Jo, 100% musím přes ten most. Už tam budu, už tam budu, už tam budu. Ty vole, co to tady je? No, a jsem v prdeli. Ať jsem to auto rozbil. Perfektní. Tady není ulice, tady taky ne, jsem v oběd takhle.
doleva. A tady dolů. Jo. Tak co? Budeš hodně držkovat, že jsem to rozbil. Nazdárek, ty budeš asi od pana Salieriho, co? Já jsem Lukas Bertone. Já jsem Tom Lukasi. Prej dokážeš trochu pozlobit tohle žihadlo? To bych řekl. No tak to by ses do toho měl rychle pustit, máme na to ještě 27 minut. To není zrovna moc. Když mi řekneš, že jsem to škrábnul, ne? Uvidíme, co se dá dělat. Udělej si zatím pohodlí. Tak co, Vojzo? Právě jsem skončil. Můžeš jet. Já ale měl bys spěchat, teď už to nepofrčí tak, jako když si jel sem. No, tak to mi neříkne. Díky, pan Salieri dokáže ocenit tvou práci. Jasně, pozdravuj ode mě pana Salieriho. Kdyby něco potřeboval, rád pomůžu. Taky jsem si vsadil jako on. To si asi vsadili všichni. Já tady můžu vycouvat ven, dobrý. Tak, a teď kudy jsem přijel, tak stejnou cestou pojedu odsaď pryč, jo. To znamená tady doprava. Tamhle doleva. Tady doleva. Přes ten most. Dobrý, ale týpek to opravil, takže cajk. Tyhle ty si to tady ještě furt nevyřešili, to je taky nápad, jo. Přímo uprostřed. Ty krása. Oj. Tady? Jo. Oh. Rovně, pak se dostočí. Tyhle auto. Další auto! Tady doprava. Tohle to je fakt noviny. A mě to nesmím rozbít. Teď to vezmu nakonec. Brzdy, tady doleva, myslím. Jo. Tady doleva. Na konci doprava. Oj. Ty já trefil ten sloup. Nahoru Benga. Tady doleva. Na konci doprava. Ty vole, já jsem to posral. No, tak to jsem si to vzal pěkně obklíkou teďka. Ty vole, já jsem takovej debil. Není pravda. Třeba to nedám. Tady doleva. Nic, takže to nestihnu. Ještě jsem to dojebal, to auto. Takže to jsou samý pozitiva a sociální výhody. Jeď.
jsou nervy, to jsou nervy. Já musím sypat. Tam dá někdo kočku doprostřed silnice a jsem úplně jasný. Brzdí, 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 brzdí. Já to tam musím ještě jako zaparkovat takhle, jo. Dobrý. Tak co mi povíš? Tak se to zvládnul, pane. A na autě není ani škrábnutí. Uf, to se mi ulevilo. Ničeho nevšim. Dobrý řidič. Díky, Bobby. Opravdu to bylo nejrychlejší auto na zemi. Jediný štěstí. No to bych řekl. Máme štěstí, že jste to zvládnul. Taky jsem si vsadil na auto Dona Salieriho. Vypadá to, že si na něj vsadil každý. Ale jenom tak pro tebe, jako. Naboural jsem to po cestě tam a naboural jsem to po cestě zpátky, tak. To určitě. No už vás nebudu zdržovat. Dobrou noc. Měj se, Bobby. Díky za pomoc. Vrať se do Salieriho baru. Výborně. Teďka tady nastartuju ten pekáč. Co je? Co je? Jak se mám vrátit do Salieriho baru, když to auto nejede? A už. Úplně rozbitý. Ale nevadí. No, cecku, chtěl jsi vidět, jak jezdím, ale já už úplně vím, kam tím narazíš. Protože mě čeká ještě jako závod, jo. No, a ten jako nevím, jestli jako úplně dám, protože co si pamatuju, tak jsem to hrál asi tak na 10krát, 20krát. Než jsem dojel, myslím, že první mám dojet. Tak to trochu chvíli trvalo. Nic, jedeme do Salieriho baru a uvidíme, co si pro nás připravil dál. A pokud tě zajímá, jak jezdím, tak asi nějak takhle. Oh. Asi jsem dojezdil. Respektive to auto dojelo. Ale to má křivý i kolo. Ty, on se to nechce rozjet. A to jsem ještě daleko od Salieriho baru. No. Budu to muset nějak vyřešit. Potřeboval bych nějaký parkoviště se zaparkovaným autem. Nějakým. Asi jedno jakým. Ale docela by se hodilo takový auto. A já mám za to, že teď už by to mělo jít. Že když najdu někde auto, tak si to auto můžu odvíst. Ale já jsem nepotkal ještě žádný zaparkovaný u silnice takhle večer. Hohoho. Uní. No. Ale teď mám aspoň zaručený, že nepřekročím rychlost. Ale tohle by mě docela zajímalo. Já si tady půjčím tvoje auto. Nebo čí je. Hehe. Co to je? BMW coupé, jo? Super. Jsem si půjčila jiný auto. Která má jenom půlku nádrže. Smůla. Tak, Salieriho bar je kousek. A přemýšlím, co bych si mohl pak zahrát po Mafii jedničce. Bych mohl možná dát tu dvojku, ten definition.
Jak se to řekne? Definitivní edici. Jakoby úplně tu poslední, tu finální. Kdo jsem dal ten sud? Nic, zaparkuj si to, já ti tady s tím nic dělat nebudu. Šašku. Kde seš? Asi nic. Jsem si dostal jeho baru, dovnitř. Kde jsou ty dveře vůbec, tyhle? Oh, do garáže bylo přidáno nové auto. OK. To mi je úplně jedno. Ahoj, Luigi. Tommy. Kde jsou všichni? Asi už jeli na ty závody, jdeš pozdě. Potřeboval jsem se trochu vyspat, když jsem celou noc makal. Jasně. Prosím? Ano, pane. Právě přišel. Ano. To je pro tebe, Tome. Teď jsem přišel. Prosím. Tady Frank, Tome. Včera si to zmákl dobře, ale teď potřebujeme ještě jednu pomoc. Přijeď hned na autodrom. Tomu chlapíkovi, co měl dnes vyhrát závod, nějaký krás zlomil ruku, řekl bych, že to nebude náhoda. No v každém případě to musíš odjet. Ty seš náš nejlepší jezdec, takže bys to měl v klidu zvládnout. Franku, já... Sakra, Tome, tady jde o velký balík peněz a já nemám čas půl hodiny před závodem někoho učit řídit. Doufám, že mi rozumíš. No dobře. Dobře, Franku, ale... Takže jdi za pár minut, čekám tady u mě na závodním okruhu. Oh-oh. Nevypadáš zrovna nadšeně. To opravdu nejsem. A to jsem si říkal. Že... Tahle ta mise přijde až později. Tak, co si tady vezmeme za nejrychlejší auto? Co tady máš? Vůbec nic, je z toho nejrychlejší. Tohle asi nic moc, tohle nic moc. Tohle by mohlo být hodně rychlý. Mám za to, že tohle. Tak jedem na závodní okruh, no. Jo, tak přesně takhle budu řídit to závodní auto. Toto asi moc fair play není. Když... Tyhle to si dělá srandu, jak to mám dojet. Fair play, když se tady lámou ruce. Oh, no, tak my jsme jim zase dojebali auto, že jo. Ty, a to teďka tady ještě budou jezdit ty policajti všude. Si vůbec nejsem jistý, jak tam dojedu. A když budu hlídat tu mapu, tak si myslím, že asi to dám. Jeď. Tady doprava. Yes, úplně rychle. Bych mohl stihnout. Myslím se, že to jsou benga. Tyva, kam mám jet? Tady doleva. Tyva, takový provoz, ne? Uní. Tady si to vezmeme ještě úplně tady. Oj! Jsem nechtěl? Dobře. Jo, tady nakonec, na konci doleva, pak hned doprava. A už tam budu, tady doleva. Pozor! Jo, uhní. Správně si to řekl, pozor. Tak, tam byly dokonce benga. Ještě dobře, že jsem to vzal tudy. Dobrý, tam můžu frčet. Policejní poplach, překročení rychlosti. Dobře. A já bych řekl, že už mě asi nedojedete, pánové. Jo. Dobrý, takže jsem jim ujel. To jsem zvládnul. Racing. Závodní okruh. Jo, tyjo, jsem to tady málo nevybral. To dám, to musím dát hned na poprvý. Ale tady to projedu hned. Fu. Má bez čekání. Všichni už tam jsou. Lost Haven. Vezmu si ten super bourák.
a můžu letět na ten super okruh. Jsem tady. Aha. Kde asi on? Oh. Jo, stylově jsem sem přilít. On je tady taky. Ahoj Tome, já věděl, že na chlapa jako ty je spole. Vy to teda fakt myslíte vážně? Já jsem v životě závody nejel. Já vím, že to nebude jednoduchý, ale nic jiného nám nezbývá. A když to zvládneš, škodnej nebudeš. No, já si ale nepřipadám, že to zvládnu. Ani nevím, jaký jsou pravidla. To je úplně jednoduchý. Jede se na 5 kol a musíš dojet první, abychom vyhráli. Na 5 kol? Druhej a peníze jsou háj. Ale myslím, že když jsme malinko upravili vozidlo toho drzouna, všechno půjde jako na drátkách. Jinak Tome, v té rychlosti je docela normální, že do tebe někdo strčí, takže si na ty všiváky dávej pozor. No, hodně štěstí. Věřím, že to zvládneš. No, já tomu zase tak úplně nevěřím. Já taky ne. Tak na kolikátej pokus? Tome, půlka čtvrtí a všichni naši kluci si vsadili na Donova závodníka. Rozumíš, co by to znamenalo, kdyby prohrál? Prohrál by i Don, já a ty. Všechna ta úcta, kterou jsme si tady pracně budovali, by byla rázem ta tam. Lidi v nás vložili svou důvěru a hlavně peníze. Rozumíš, co je v sázce? No právě, Franku, rozumím. Klid, chlape, a ukaž jim, co proto. Jedem. Rozsekám vás tady. A? Prvnímu se to rozbilo. Pádní. A tebe svídám taky hned. Jdeš do prdela. Tak, trošku přibrzdit, plyn. Jedem. Teď mě to vynese krásně, tak. A upaluju. Zatáčka. Dobrý, zatím vedu. Tady si to trošku zkrátíme. Tak, povnitřku pěkně. Tyva, tady to rozvináší, ale. Tyva, teď jsem se tady dost docela zadrh. To bylo kritický. Ne, tyva, už vidím, jak tě dohání na té mapě. Tady zatáčička pěkně, tak. Vesmičku, bočičkem. A furt plnej, tady to prolítnu. To budu jenom škrtat. Tak. Tak, jaký pěkná zatáčka, docela fajnová. Ne, naspátky na silnici. To nebylo dobrý. To vůbec nebylo dobrý. A tak ještě mám 4 kola, ještě mě můžou předjet 4 auta. A je to hra. Musí to úplně samo. Tak pojď. Pojď, pěkně si tě najedu, fráre. Nemůže ti to jet tak dobře jako mě, páč ty to máš cinknutý. Yes. A hlavně, neumí řídit. Já bych asi měl držet hůl. Tyve, teď se tady... Cože? Teď je nás tady jako více, jo. Ty vole, ne! Já se na ty spiky musí dávat bacha. Musím ani dávat bacha, ještě mám poslední 3 kola. Takže do těch zatáček pojedem trošku s citem. No, to vidím, ty vole, s citem. Jak vám je s citem, ale když to hrabe. To už nedám. Tomu nevěřím, že to dám, ty jsem pátej. Šestej.
vole, ty vole, ty vole. Jo, to jsem vybral dobře. Zkusím ho podjet. Uhni. Jsem čtvrtej. Bezva. Jsme se někam posunuli. Čtvrtej, teď budu třetí. Druhej, třetí. Ještě dva tam mám. Já už ani nedejchám jako, poslední dvě kola mi zbývají. No, už vás mám? Ušánkové. Na mě nesmí dostat smyk. A bude to dobrý, bude to v cajky, věřím tomu, věřím tomu. Věřím tomu. Táčka. Dobrý, držím se. Sice v závěsu, ale držím se, no. Tak, ty vole, nech mě bejt. Tady to nesmím přepálit. S citem. Tady jsem to přepálil zase znova. Ne, ty vole! Oh. Já si to nechám na tom lehkým. Já jich to fakt nedal. Ty debile! Si vráží do někoho jinýho! Vody ve mě kouslej! Co mě bouráš? Devátej je už takhle na začátku, jo. Dobrý. Už to snižuju. Snížuju, šestej, ano. Pátej. Čtvrtej. To je dobrý, to je dobrý. Tak ale výpadní ne. Třetí. A čtvrtej. Třetí. Ne. Ty vám to snad nedám. Tak naposledy si to dám na lehký a pak si dám velmi lehký, protože to jako vzdávám. A už jsem druhej. Bylo rychlý, první. Ty vole, už zase pátej. Ne! Já neumím ovládat ani to auto, no, už jsem zase převrácený. Já to seru. Já musím velmi lehka. A jestli to ani nedám teďka, tak... Já to vypínám. Smažu, vzdávám to. Smažu celý kanál na YouTube. Vemu počítač a vyhodím ho z okna. Zase to je moc jednoduchý, ne?
O, pro mě si nemyslí, Tak, zatím to zvládám. Zatím dobrý. Zase to velmi lehký, to je úplně bez srandy. Vůbec není žádná hlína. A ona to bude hlína, až budu mazat ten kanál na tom YouTube, že? Ale nepřijde mi, že by se změnilo chování toho auta. Víš, možná si jo? No, protože jsem projel i tuhle zatáčku, že jo? Jako v podstatě úplně bez jakýchkoliv komplikací. Že by tam byl rozdíl i v chování toho auta. Co mi nezdá. Dá se to zopakovat? Mám tady jenom přeskočit závod. Protože takhle je to úplně primitivní. No, auta mám asi tak 1500-900 km za mnou. Ty možná ještě budu předjíždět v posledním kole. No, a tady to dávám jak nikdy jako. A to jdu takhle druhý kolo, že? A to mi ještě 3 kola zbývají. To není žádná sranda. Lidi, nedávejte si to na velmi lehký. Já jsem úplně blbej, já jsem schopný to rozbít i na velmi lehké. A to jsem si ještě říkal, dobrý. Tak to zapnu, fik a vyjedu to hned na poprvý, ne? Nevyhodilo mě to tolik. Dobrý. První místo. Zatím jsem si ho udržel, no. Nebo já to zkusím, dáme přeskočit závod, OK, nedojel jsem ho, opakovat. A dáme si tady normální obtížnost, tak. Je to nějaká sranda. Tak to nedokončil, tomu to přestalo jet. Jdeš někam. Už to začíná být trošku zajímavý. Že bych si to namáknul. Že bych to jako už dojel. Nemám ten pocit. Já vůbec nevím, jak je možné, že se mi to prostě přetočí. Ale zatím ještě furt je šance, že to dá. Co už není taková sranda je dojet. A vyhazuje to trošičku. Jsem kousek za nima, v těsném závěsu. V těsném závěsu za nima, těsně. A už by mě nemuseli ujet. Nejsou tak rychlí. A já jsem teprve v prvním kole. Takže ještě se leco může stát. Krásně 130.
jsem druhej. Ne! To snad není možný. To nedám. Ale aspoň mě to baví na tu horší obtížnost. Je to taky zábavnější. Až to bylo moc suchý, že jo. To rozhodilo. Dík, že jsme aspoň trošku srovnal. Snad ne. Kontrolní bod. Ne, musím vás dát. To dám! No, že bych ho zrovna dvakrát dojížděl, se říct nedá. A jo, přibližuju se, malinko, nenápadně, pomalu a jistě. A moje nejhorší, nejrizikovější místo. Tak tentokrát jsem to zvládnul. To prostě nedám tohle, to nedám.